Plíce jsou párový orgán, který zajišťuje výměnu plynů mezi vzduchem a krví. Jsou obalené tenkou blánou a uložené v dutině hrudní. Plíce jsou párový orgán, který zajišťuje Srdce je svalový orgán se čtyřmi dutinami, který funguje jako kontinuálně pracující pumpa. Pohání tak krev přes cévy do všech částí těla a tím umožňuje výživu a výměnu látek ve tkáních. Plíce jsou párový orgán, který zajišťuje výměnu plynů. Vyjměte elektrody. Umístěte jednu elektrodu na holou horní část hrudníku. Umístěte druhou elektrodu na holou dolní část hrudníku podle zobrazení. Nedotýkejte se pacienta. Probíhá analýza rytmu. Doporučen šok. Probíhá nabíjení. Nedotýkejte se. Tisknutím blikajícího tlačítka aktivujete aplikaci šok. Nedotýkejte se pacienta. Probíhá analýza rytmu. Doporučen šok. Probíhá nabíjení. Nedotýkejte se. Tisknutím blikajícího tlačítka aktivujete aplikaci šok. Šok aplikován. Nyní se můžete pacienta dotknout. Proveďte 30 stlačení. Pak proveďte 2 vdechy pacientovi.